Úplňku v Blížencích se někdy říká studený úplněk. Noci jsou už studené, dlouhé, je nám zima. Už se tak trošku schováváme i do toho adventního času. A do toho přichází touha poznat sebe samé, svoje tužby. Snad proto nás to studeno tak jako táhne do sebe. Všechno, co můžeme změnit. Pro někoho to může být i o tom, že je okolnostmi zahnán do toho vlastního světa, do nutnosti jednoduše přemýšlet o tom, co mohu změnit, co chci nové, co chci ve svém životě prosadit. Vidíme to jasně, ten úplněk není klamavý, jen může být nepříjemný tou naléhavostí, protože trpělivostí opravdu neoplývá. Takže tam může být chaos, rychlé záležitosti, pohyby, situací nečekanými směry. Bude nepříjemný tam, kde se vnitřním i vnějším změnám bráníme. A oni jsou přitom nutné. Ale na druhou stranu bude příjemný tam, kde jsme na ty změny připraveni, tam můžeme dostat pěkný sešup, tam, kam potřebujeme. A o tom byl i celý tento týden. Je tam prostor pro ty zázraky, pro tu příležitost nabídnout se, přijmout nabídky zvenčí, komunikovat se svými tužbami a i prakticky nahazovat udičky někam do toho vnějšího světa. Karty nám v tento čas připomínají ještě sílu, rozhodnost, to, co nás ovládá. Více bude znát síla, kterou jsme získali, která je nám vlastní, kterou můžeme využít. Projeví se takové to naše pravé já a to ať tedy v tom, že uvidíme, že na to máme. Stejně jako uvidíme ty strachy nebo ty traumata, která nás drží při zemi. Uvidíme, že nám život připravil nebo připravuje území našeho života tak, abychom se mohli rozvinout směrem, kterým nás ta síla nebo ta naše vlastní práce vyšlechtěla. Ona ta síla na jednu stranu může být taková vrozená. A s nás teď uvidíme, jací opravdu jsme od přírody, ale taky tam s nás uvidíme to, jak jsme se vycvičili sami za ty roky, dlouhá desetiletí často. Na druhou stranu tedy ta bolestná prozření čekají ty, kteří se schovávají sami před sebou, kteří pracují spíše na své sebedestrukci, než na ozdravení a na té správné cestě, na té spokojenosti. Takže to, jak se budeme nyní cítit, bude částečně výsledkem nějaké minulosti, nějakého činění. Bude to takový barometr. Vnější vlivy, to studené kolem nás, nám bude ukazovat, kde co ukončit, co konkrétně začít, aby přišla spokojenost, kde už toho máme dost, nebo naopak, kde už jsme připraveni pro nový začátek. Budou to naprosto jednoznačné události nebo situace, které nás tam pošoupnou, které nám tam nepochybně dají tu informaci, že tady to je ono. I třeba budeme muset změnit vlastní přístup, abychom se cítili fajn. To je dobrá rada. Pokud to tak nějak pořád nejde, tak zkuste změnit přístup a najednou tam vyplyne to řešení. Recept na ten správný přístup může být jakýkoliv a může být ryze individuální. Ale když na něj kápnete, pocítíte znatelnou úlevu a budete vědět, že tohle je ono. Tak já vám přeju krásný úplňkový čas a nedejte se.